Na klíně mi sedí jedna z loutek výtvarnice Šárky Váchové. Paní Šárko, já jsem se byla dívat ve vašem ateliéru, je tu tam jedna loutka krásnější než druhá. Tady máme na stole postavičky ze Večerníčku, Chaloupka na vršku. Přiblížila byste nám, jak vlastně loutky tvoříte, jak vznikají? Tahle loutka to je vlastně marioneta klasická a je celodřevěná, takže tím jsem začínala. A loutky, které tady mám před sebou, tak to jsou už animovací loutky do loutkového filmu. Než vznikne každá loutka, tak já si ji napřed nakreslím. První je kresba, pak si začnu vytvářet, někdy si namaluju i barevný návrh, když to stihnu, a pak začnu vlastně vyřezávat hlavičku ze dřeva. A zadám si vyrobit kostru, protože tu já nedělám, to dělá odborník. No a pak hlavičky, když vyřežu, tak je omaluju. Tyhle hlavičky, které tady vidíte, tak ani nejsou dřevěný, protože když dělám pak výrazy, tak udělat 15 výrazů, to by bylo hodně pracný, vyřezat po každý znovu dřevěnou hlavičku. Takže já ji odleju do lukaprénové formy a do toho vymačkávám hmotu, pryskyřici, z které pak ty hlavičky jsou, což je i tato.